Povinnost používat parkovací kotouče zavedla radnice na některých plochách už v minulosti, a to proto, aby ve frekventovaných částech města nedocházelo k blokování parkovacích míst. Máme to u třídy Tomáši Batí před Zlíňankou, máme to například u Zlínské polikliniky, takže to jsou místa, kde nám toto už funguje. Samozřejmě tam je ta časová doba další. Nově bude omezená doba parkování, a to v době jedné hodiny na pěti parkovacích místech pod silničním nadjezdem pro místa podél parkovacího pruhu u autobusového nádraží a také na devíti místech u nádraží Vlakového. Parkovací kotouče stojí 10 korun a můžou si je občané města Zlína koupit buď v informačním centru ve Zlíně nebo, nebo v jiných pobočkách. Řidiči jsou povinni po zaparkování na kotouči vyznačit dobu začátku stání a ten pak viditelně umístit. V případě nutnosti je možné čas napsat i na obyčejný papír. Na dodržování času parkování v těchto lokalitách budou dohlížet strážníci městské policie.